Zabite! Ay, shit. Prvé to hodně tak lávesnice. No trochu jo. Je to slyšet. Tak já teda mám asi na tlačítko. Wo. To je někde nějaká ta masová úroveň. Je no. Vole, ty té 44 tady zuřivě vyjeli, vole, tady to zasviští za chvilku. Už je to lepší? No snad jo, no... Slyšíme jak píšeš, jak cvakáš, ale... Slyšel jste něco teďka? Teď ne. Dobrý no, tak nic. Tak tohle nevyjde, jo. Jeden už by byl mínus. A jeden je na kopci ještě. Jo, panáčku, tohle tady nevíde. Jsou dva. Já mám vymlácený členy posádky, vole, a za chvilku se dopadí. Jsou dva a já nevím. Já potřebuji kill, ty vole, to asi nedám. Au. Dva jsou na tom kopci, vole, na tom startu. Chtělo Artinu. Není na to lahví Jacka, Daniel za litrovku. Akorát, že až po oslavě. Ale každý den, či vždycky každý najde nějaký důvod k pití. No. Takže... My už zachlastáváme aj písemky. Ať se píše cokoliv. Jo. Když to dopadne líp jak za pět, tak se dá líp. Líp za pět, ty vole. To už je a potom... A když se dostane za pět, tak se dá líp ze žalu. Jo, jasný. Každý den se najde důvod, proč se ožrát. No, na tom kopci se nedostal nikoho, ale... Ze zhora v tom na tom kopci jsou dva. No, přesně tak, teď kam. Jo, mám tam kill, ano, ano, je tam kill, ano! Nech tam je, teď to jenom vyhrát chlapci, šup šup. Tak, tak koukám, tak tohle asi nedáme. Nejlepší bude to prdele nám projel tank na base, ty vole. Ne, nejlepší byl dotaz, ne, že a když odmaturuješ, budeš pít, říkám, určitě, jdeme akci. A že když to neuděláš, tak budem pít ze žalu, ne? No, tak u nás na baseu, jak jsme byli, tak tam projeli Tigra a Panther, vole. Dva, no. Go. Tigr a Panther? Mhm. No, vyjeli na ten vršek nahoru. Base píšu. Vole mě, než se posune ten střelec blbej.
Jo, aha, pozor, on ten střelec ještě musí nabíjet. No, bacha, mavo, nemáš ho nahoře, jo, toho tygra, teď na tebe kouká. Plesk. Nahoře, vlevo, vlevo nahoře. Tam tygr a panter. Ale já si můžu vzít aspoň letadlo. Jezdíte tanky nebo co? Ano. No jo. Tiger vystřelil a zadlal. Ale ten jeden člen posádky je docela prděl, ty vole. Jeno. Jasně, tak když mě nedostřílejí, vole, tanky na 6 stran, tak tě jedy ostvím, ty vole. No, už si jízděj další. Kde? No, na to, že mám průbojný a že by to mělo něco dělat, tak to nedělá nic, tyjo, ty kanóny. Oni mě ty kurvy normálně stlačili dolů, ty vole. On mě přetlačil přes betonový záterasy. Konečně těm kozemrdům můžu napsat na ten live chat, na té podpoře. Jo, někdo přišel do práce. Už to tam, už někdo došel do práce. Kozemrdům. Tak ty vole, jak jinak jich je mám nazvat? To nevím. Ale kozemrdí je dobrý. Jako to, co předvedli tady, toto... A ten borec to heslo změnil opět. Takže on se do toho opět dostal, jo? No, tam byl jakoby žádost o změnu hesla, že se to nemůže dostat. A oni mu zase pošlo něco jináčího, víš co? Ten účet už bude asi pro dva, jo? Tak mu napiš, že to, když ti pošle, vole, 10 000 euro, takže mu ho necháš. Nejhorší, že on resetoval veškerý progres v tým Battlefieldech, víš co? Hovně. No ale tak samozřejmě to můžeš napsat, že jo? Dělej. No, tak napíšu. Majku, vyscreenuj mi to potom, prosím tě, já mám podobný problém. Jako co? Někdo hacknul účet na jíličku, zničil mi v podstatě účet přihlašovací údaje k Battlefieldu a mě to hodilo akorát, že mám zavolat na podporu, že tohle nevyřeším po internetu. Toto se dá řešit i mailově, akorát, že přes ty víkendy tam nikdo. Tak asi až v týdnu, že? No, tak ten týpek se z toho teďka odpojil, to je super, no. No, vlastně, hlavu není, kde je tam protiležadlo. No někde tady, já jsem jí po ní střílel, ještě bude víc skrytá.
Ne, tam je náš, ty vole, vpravo. Ty vole, úžasný, vole. Tunová bomba dopadne vedle tanku, vole. Hádejte, co se stane, vole. Plné hovno. Ano. Tank odjede. A nebo máš nekvalitní bomby. To není možné, mám ruské bomby. No, ale tak... Hele, tam ale... Jo, to je naše lot. Já mám celou podporu EA v ruštině, tyjo. Aha. Hele, mám ono, je před tebou. Mám vonku, ty umří? Ne. Jo. Bacha na Bčku je Panther, jo, je těsně pod bejsem za kou skálou. Jsou tam dva, Tigr a ten Panther, který byli na tom prvním bejsu. Jo, vidíme. Kterou na Bčko. Budu ho chtít zabrat, takže mu tam něco, pošle. Jo, dělal to velké kulomy. Ještě tam byl jeden, ne? Byly tam dva. Tiger a Panther. Ten bude někde schovaný zatím. Je tam přímo na bodu. Ještě tři. Jeden je v letadle. No já nemám už letadlo, nemám nic, čekám jenom. Já mám 20 mm kanon. A zrovna teď míří jeho směrem. Oblítává a bude útočit. A to bylo něco... Dvě letadla. Bylo jedno letadlo ještě ve vzduchu. Odpoj se, jsi na letišti u nich. Co? Šel na head-on a střílá mě proti letadlovka. Takže oni mají co? Hovno. Jo, strašně. Co to Bčko, zabíráme nebo ne? Zabíráme. Jo, zabíraj to. To znělo jako zajímavé bubnování. Dává zkrátka. A utíkal asi... Uvíkám. Takže nějaká... Zrovna jsem chtěl říct, že nějaká švajny tam je. Ty nemáš ar... Ty nemáš artinu? Bo jakože bys tam něco mrsknul, ne? Uhla sedmičku rozstřílel Stvinda, to poslal, ne, v kyně. Jo, aha, on je to major Zeman, tak to vysvětlíš. Ještě dva. No vidíš, a já jsem, vole, s 37 ho nemohl trefit, jo, Stvinda. Co mu dávat zásahy.
ti tam musí něco být. Jo, u toho Avengera je nějaký tank evidentně. Stugl! Stugl brzo umřela. Je na bodě. Co? Tady se fakt blokuje žlutý drát? No, nejdřív obrátil na střechu a pak ho obrátil na kola. Boj, ten s tím gazíkem prostě jel jak magor. On jenom couvá prostě, no. On se prostě snaží vyšplhat na sloup. Já jsem takhle zastavil s panterem u baráku a vyšplhal jsem, jdou jsem pantera úplně do 45 stupňovýho úhle. No a pak si dostal jednu na ten rovnej pancíř a bylo poprdeli. Ding dong, vítězku, ding dong. To ještě nevíš, třeba přijede nějaký zázračný štuk a... Jo, a hodí tady atomovku, jo? Nebo kyblík a udělá, no, přesně duke nuke a konec. Duke nuke, ano. To je... Vícenásobný úkrat. Dostal jsem 99 000 kreditů 999. Ne, to by bylo moc klišé. 956 jsem dostal. Tak. To...